Troy Green. Rybarský skvěle nalezl uvnitř pokutovou zemi Petr Želou. Tady se rýsuje možnost pro Daniela Koláře. Koláš, šanci! Je to gól! Daniel Kolář, co je myslí? 4-1. Limberský. A zase je to taková ta klasická ofenzivní plzeňka! Je to zraz! Daniel Kolář! Bolí to, samozřejmě ještě to cítím, je to čerství, je to 2 měsíce vlastně, takže furt to cítím, ale se dá nic dělat. Tak přichází chvíle Daniela Koláře, měl naštípnutou lítkovou kost. Limberský a v rádiu 40 hráčů, Plzně a je z toho první gol. To byla krásná akce, prosazuje se Daniel.